Tady je Čestmír Strakatý. Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuju za všechnu podporu na herohero.co lomeno Čestmír. To je, ta, to je ta platforma. Mý, mým dnešním hostem, mojí dnešní hostkou je herečka Simona Peková. Vítám vás. Dobrý den. Dobrý den. Herečka, která je v tuhle chvíli velmi ceněná, respektive oceňovaná za svou roli Valerie ve filmu, přišla, přišla v noci. Nedávno jste dostala cenu na cenách filmové kritiky, mimo jiné. Jaký to je pocit, teď, máte, vy máte, máte dnes mimo jiné narozeniny. Kdybych vám to neřekla, tak byste to nevěděl. Ale věděl. Čekala jsem kytice, kolumbárium, nic, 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 no. Ne, no ráda, že jsem s vámi čestný, protože vy jste strakatý. Já se na vás dívám, vy vypadáte jako obraz. To je prostě mimořádné příjmení. Já jsem nikdy neslyšela takové příjmení a je takové jakoby zvukomalebné. To strakatý se mě líbí. Ano, to je kombinace s tím jménem ještě. Často, no ale kdybyste lidem... dovolila, jak kdybych vás mohla oslovovat, pane Strakatý, tak by mě to dělalo obrovskou radost. Oslovujte mě, jak uznáte. Zástrašně rostomilý. Myslím, že jste první, komu se to takhle líbí, ale já toho vážím. Um, máte dnes narozeniny. Jaký to je pocit v těch 69 letech um, mít tenhle úspěch, na který jste do jisté míry asi čekala, ne? Ne, to nevím. To jsem asi nečekala. Víte co, tak já, ne, já to pořád opakuju, já jsem se nikdy nestrkala do rohu. Já jsem měla v Brně a prošla jsem několika divadly jako by takový svoje hřišťátko a tam jsem byla šťastná. Lidi mě znali, diváci na mě chodili, hmm. ne všichni samozřejmě. Někteří měli obdiv, tleskali mě, měli mě rádi, já jsem z toho byla šťastná. A já jsem si říkala, že, to je, že jsem vlastně jakoby populární. V Brně. Tak jakoby, no tak nějak jako... Pro sebe po svém a pro hmm. ty, co mě rozumí a mají mě rádi, pro ty nejbližší. Já jsem si nějak kariéru, řekla bych, nebudovala, jsem totiž hodně líná. Hmm. Zneuznaná je slovo, které jsem často četl, když jsem se o vás snažil něco dozvědět. Mimochodem, to bylo na, divadle, na stránkách Haděvadla, ale i v některých článcích nebo, nebo textech o vás. Je to slovo, které sedí? Já jsem ho snad ani neslyšela. Ne, to bych řekla, že ne. Nesedí. A jestli se to někde objevilo, tak ten, kdo to řekl, asi má proč to říkat. Ale já teda... O, to ne, to ne, to nepřijímám. Zneuznaná ne. Možná pozapomenutá, nebo... Nebo těmi peripetiemi a tím vším, co jsem prošla u toho divadla jsem 35 let. Hmm. Tak prostě byly tam pády do tmy, že jo? Byly tam výpovědi na minutu, nevěděla jsem proč. Říkala jsem si, bože, teď, já tady jako všem dávám svůj veškerý potenciál, tolik se snažím pro toho diváka žít. A hmm. Vy mě teď vyhodíte z divadla, je mě skoro 50. Staly se mě takové věci. Migrovala jsem, odešla jsem z divadla do té Nadace Archa, Shanta, která ano. Se v té době zakládala. Takže to bylo na začátku 90 na začátku 90. let, těsně po tom, co jsem porodila svoji dceru Sáru, protože jsem matka svobodná, tak jsem si říkala zase, m, charita je věc, která k tomu, k té svobodné matce, říkala jsem si, trošku to změním. Pak jsem zase utíkala od charity zpátky do divadla, protože jsem si uvědomila, jsi blbá, drž se ševče svýho kopita, jeho to umíš a, a, opravdu snad i někomu něco můžeš předat. Jako ty věci kolem mě byly vždycky hodně složitý, ale tak nějak asi to k tomu všemu patřilo. Jakože to bych vám, pane Strakatý, já to tak ráda řeknu, že to jako by. Jakoby... Vše, všechno to, co ten herec prožije. Herec, ono hraní, to není jenom tak, to je těžká disciplína, když se nedělá jako. A já jsem hraní nikdy nedělala jako. A, a v hraní opravdu jde o život. Vy se musíte vracet, vracíte se do dětství a není hmm. možná úplně jakoby šťastný, jo? Vracíte No vaše se... dětství nebylo šťastný, že jo? No, a někde jsem to možná řekla, ale to zase nemůžu tak přehánět. Jako, bylo, bylo diskutabilní, bylo specifické. Jo? Bylo specifické. Ne, nešťastné, byl, nešťastné, nešťastné bylo v tom, že jsem prostě toho svého úžasného, to znamená jenom z vyprávění otce, bez. nepoznala, nikdy nepoznala. Ve hmm. třech ne... letech, myslím, že? Ano, on myslím, se že. nedožil 30 let, ano. Umělec. Hmm. Všichni říkají, velký umělec. No a vaše maminka potom. Uh jste v jednom rozhovoru řekla, že se trochu zbláznila, nebo tak nějak jsem to pochopil, ale ne úplně jako, že by se zbláznila, že to s ní bylo složitější. No, tak byla to velká láska, byla to první láska, že jo? Hmm. Maminka, maminka hrála taky divadlo, otec vystudoval nakonec, myslím, jeden, jeden z prvních ročníků Janáčkovy akademie, ovšem studoval i malířskou školu, dělal scenografii, kostýmní výtvarníci, byl velmi dobrý m, m, tanečník, dělal choreografie, dokonce jistou dobu i Krasobruslil, prostě byl to asi takový výjimečný nějaký renesanční chlapec Střebíček, který prostě svoji vlastní matku ztratil. Asi ve 12 letech žil jenom s otcem a otec byl pánský krajčí a jisté dovednosti vlastně i z toho soužití s tím tatínkem na té slavné nádražní 1A pod, ná, pod nádražím v Třebíči. Do toho domečku mě vlastně i přinesli potom narození, ale toho tatínka jsem nepoznala, takže takový to jako... Víte co, tak jaký jak, jak měl třeba hlas, všichni říkají, že jsem mu velice podobná a teď hledáte, pátráte, fotek moc nebylo, jenom ty jeho práce, obrazy, kostýmy, to, do toho všeho jsem nahlédla, ale jakoby... jakoby to máte, ten otec prostě chybí hmm. a dívce víc než možná chlapci. Chlapci to mají s maminkama, my to máme v obrácený ten ojdypovský komplex spíš jako na ty, na ty tatínky a když ho nemáte, tak prostě nemáte něco, co v tom životě chybí a tím pádem možná i v mém životě vždycky teda jako to maskulinu chybělo, protože jsem si k němu neuměla najít vztah. Jo? Proto jsem tedy, jak říkám, žena. Neřekla bych jako... O samu, no sam, žiju sama jsem svobodná matka, mám tedy dceru, dceru Sáru, která no. vás zdraví, má vás moc ráda, taky, protože jste jako obraz. Taky zdravím, děkuji. Když říkáte, že vracení se do dětství, které nebylo moc moc šťastné možná, nebo to je diskutabilní, tak vy se tam vracíte často, i v těch rolích, i v tom, i v tom co vás různě tahá zpátky? No já si osobně myslím, že to není jakoby Bol. nic jakoby světoborného. Já se domnívám, že v tom stárnutí prostě vás to nějak tak jako drží to dětství vás drží za pačesi, protože tam, tam, jste, tam jste prostě byli dítě, tam jste byla dívkou, tam jste byli tam byly první lásky, tam byla první zklamání, tam byla studia na gymnázium, tam bylo i rozhodování se kam s tou simonou, kam sní a tak dále. Hmm. A to když večer třeba po nějaké větší roli, kterou hrají v divadle, tak víte, co jste plný prostě té energie a toho, co jste. Vydali ze sebe, divák trošku vrací, ale ne úplně všechno, tak se uklidníte někde v klubu, dáte si dvoječku, jdete domů procházkou, stav ten neřešíme v té chvíli, ale doma to nejde hned lehnout do postele a spát, jo. Něco vás musí uklidnit, něco vás musí někam a u mě často jsou to ty vzpomínky a ty návraty do toho dětství, když už teda v té posteli ležím a to, že já postel miluju, já jsem velký spáč, jo. Hmm. Ožívám v noci, prakticky noci je můj den, že jo? Takže se tam jakoby do těch vzpomínek vracím, protože vychovávala mě babička. Bydleli jsme v Třebíči na Jiráskové 15, vedle bydleli jistou dobu. Jsem e, poznala, jsem paní Ivěru Mikuláškovou, což byla manželka básníka Mikuláška, to znamená, jako holka jsem viděla i tady tuhle tu veličinu tohoto mimořádně mnou milovaného básníka, že jo? Dneska hmm. víme, že jeho, jeho, jeho syn byl uh, sice starší, ale potkala jsem se s ním na divadle. A dneska máme možnost potkávat tedy synova syna, což je pan ředitel Mikulášek. A to všechno se dělo na Jiráskové 15. To je prostě další vzpomínka. Takových vzpomínek je strašná spousta. Hmm. Tohle jsem vzpomínala na to, jako, jak vlastně, ať je to se mnou jaké, jo, neznají mě lidé, se třeba ptají kde vás vyhrabali, odkud vás vytáhli a tak dále, tak na to já mám takovou tu okřídlenou frázičku, kterou jsem si tak jako, ne, doufám, že se diváci nebo posluchači nebudou zlobit, říkám to prostě ráda, no našli mě 4 metry pod zemí hmm. v divadle, protože tam to divadlo tvoří, tam to divadlo žije v krásné pasáži Alfa a tam prostě narazili na paní, která se jim do projektu přišla v noci, prostě hodila. Hmm. A je to zadosti učinění? No, taky ne, protože víte co? Já nevím. Uh... Já, já, jsem, já jsem hrála v mnoha filmech a těch filmů hmm. si velice vážím. Já mám opravdu, neřeknu jeden jediný nějaký trapácký komerční film, kterém jsem vystoupila. Vím, že teď třeba někteří řeknou, on si přece hrála prodavačku v Kurva Hoši hmm. Bože, já bych si měla tisknout na vštívenky, kde by bylo napsáno Simona Peková prodavačka z Kurva Hoši Guttentag. to já můžu stokrát být Valerii. Hmm. Ale ty diváci mě stejně jako znají z téhleté epizody, zotky, takže, ale potom to bylo třeba zapomenuté světlo, nebo mm -hmm. postel, jo? nebo nuda v Brně, hrubeš a Marš jsou kamarádi dočtě, nebyly to role hlavní, ale byly to prostě role výrazné, protože já jsem jako ty báby vždycky nějak žila, jo, tak v nudě v Brně se mnou Spáčilová, nežít Spáčilovou, že jo. No tak vy jste uh, uh, divadelní herečka, expresivní herečka, velká Velkých, velkých gest a velkého, velkého hlasu. Nebo to ne? mám ráda, to mám ráda. Ono se to teď moc nenosí, ale já to dělám, jo. No vy, si, vy jste dokonce v jednom, v jednom rozhovoru řekla, že uh, režiséři dnes jsou hloupí. Protože nepreferují takový typ herectví, takový typ znalosti. Ne, ne, to jsem mě možná zážitku. špatně pochopil. Loupí jsem, to jsem řekla, opravdu řekla, ale myslela jsem to trošku jinak. Myslela jsem to takhle. Víte, co v tom divadelním prostoru prostě ten šéf, řekněme, nebo ten režisér obsadí, nebo šéf si postaví soubor a, jde, a, a staví ho, řekněme, typově, jo. A teď si prostě ty herce zařadí, zařadí si je do typu, jo. Já jistou dobu jsem zařazena do určitého typu, který jako umím, řekněme, ano, ale když přišla Valerie, tak to je prostě žena úplně jako úplně z jiného, to je prostě to je úplně jiný soudek, jako to je, to, to, to není jako, že dokážu v maloměšťácích zahrát Akulinu Ivanovnu, že jsem byla slušná média, že, že prostě jsem, já nevím, kterou roli mám ještě jmenovat těch našich, konkrétně to je Karásek, Buraj, paní Zdenka, jo, to, to všecko jakoby, ale Valerie byla jakoby takovej jako konklumerat všeho, jako jo. Hmm. Ona je expresivní, ona je trošku taková zábavnice, ona to takzvaně všechno myslí dobře, ale trošku záškodníčí, ona je vetřelec, ona si prostě tam ten prostůrek dělá, ale ona je žena na konci cesty. To hmm. je největší nešťastnice na světě. Udělala spoustu chyb, jo. Chtěla by je brát zpátky, asi už to nejde, doba je taková, jo, ale ona se nedá. Ona to prostě zkouší a zkouší to různými, jako unfair, unfair uh, věcmi v té rodině, ale uh, je, tam, je tam ten, je tam ten, ta její křehkost, jako když přivádí říčka k nějakým vzpomínkám, sama se dojíma, ale ne tak hloupě, jako baba stará se sama dojala. Prostě je to, je to žena, která v sobě má prostě osten nějaké, nějakého bolu obrovského. Jo? Přišla v noci, já doporučuji všem, aby se na ten film podívali, protože je, je pozoruhodný, rozhodně. Je velmi dobrý a vy jste v něm velmi dobrá. Děkuju. Ta role je opravdu uh, fascinující a člověk by měl pocit z toho, jak o ní mluvíte a jak si jakoby načte váš život, který byl Chvíle mi velmi těžký, z mého pohledu. Uh, asi vy musíte posoudit sama, jestli byl nebo nebyl velmi těžký. Um, že jste to trochu vy, a teď neříkám, že jste to vy tím, jak se chová a co zažívá a jak, jak jaká, jaká je, um, a, ale že to vlastně jste trochu vy, nebo ne? No, tak přirozeně jsem u sebe začala, že jo. Hmm? Hlavně u svých chyb. Já nejsem všeobecně oblíbená, já jsem prostě taková jako nevím, jak bych to řekla, nerada bych používala takové to slovo pravdaška nebo něco takové. Já prostě miluju lidi a ráda jim jakoby pomáhám a tak jim často i radím, ale oni to moc nechtějí, ani to možná nepotřebují. Pomáháte jim nepříjemnou pravdou. Ale já jdu prostě do toho, no. A tak, tak jsem si vlastně uvědomila, že že i já chybuji, ale vždycky, a to bylo vlastně, to byla taková alfa omega té Valerie, že to dělám jako, jako z lásky abych jim pomohla, abych jim dodala odvahu, abych je povznesla, abych aby si prostě se mnou, aby se mnou prostě zapomněli na starosti, že prostě přitom se ale lidí třeba i hrubě dotýkám, jo, kritizuju něco úplně povrchního, protože i jistá povrchnost ve mně je, jo, takže začala jsem u sebe to bez zesporu. no a potom už jsem lovila, je tam jistě moje maminka, i, i když bych to nepřeháněla, je tam ho, hodně moje maminka dětství jsem neprožila velmi těžké, ale řekněme nelehké, ale potom jsem samozřejmě se rozhlížela i kolem spoustu přítelkyň, spoustu kamarády, každá něco zažije, hmm. něco tam čapnete, tam, tam ulovíte rybku a všecko to v sobě poskládáte a, a ono vám to takhle prostě nějak v tom kokónu prostě najednou rozpučí něco rozpučí, no, šiška, řekněme, jo. Najednou prostě, najednou z, jakoby ta postava je ve vás. Já ráda říkám, že si ve mě tak jako ustala a si ve mně lehla, takže ve mně začala spát, někdy se provouzila víc, někdy méně, což vám můžu doložit tím, že jsem se sama pro sebe v době toho natáčení a to jsem měla pouhých sedm dní. Sama sobě stávala nepříjemnou, protože prostě už mnoho prorůstala jako houba. Ale to dělají ty prožitkářky, ty herečky, jo. To, to, vý, to výsostný profesionál nedělá. Výsostný profesionál to je úplně někdo jiný, než jsem já, jo. Já jsem takový spíš pudák, jako takový ten, co to musí pro se, prostě do sebe nějak jakoby nasosat, nacucat, jo. Hmm. Potom to v takové expresivnější formě vydá, jako by ze sebe. A to už je potom samozřejmě na tvůrcích, na režisérech, aby tu, tu tu expresi ukrotili, ale ale já přes tu expresi najdu tu pravdu. Hmm. Tu pravdu, kterou hledám pro tu určitou postavu. Jo. Hmm. No proti v nás jsem si byla strašně. Strašně. <laughs> Fakt jo. Um, já nad tím přemýšlím, co jste mi před chvílí říkala uh, a vlastně se trochu vracím k těm prvním otázkám, protože když člověk... No my jsme ještě nedopověděli promiňte, pane Strakatý. A to tak ráda říkám. že jsme dopověděli, jak jsem to myslela s těmi režiséry, s tím jako no. hloupí, mm. Takže si tu, tu, herečku vlastně dají do nějakého šuplete, jo. A tak ji vlastně pořád využívají, jako lehce i zneužívají a tak dále. Je to jenom to jedno šuple. Mm. Žádná herečka nemá jedno šuple. My máme šuplat, to byste se divil, pane Strakaty. Zneužit. Je potřeba, je potřeba je ale hledat, jo. Třeba například já teďka hraju muže, chlápky, jo. Já jsem tak šťastná. Kdo by řekl, že ve svých letech jako budu hrát chlápky. Na divadle. Na divadle, hmm. ano. Já jsem hrála hejtmana v... v pan Bambušek režíroval u nás Vojcka. Ježíš bože, jak já jsem byla šťastný, šťastná tím hejtmanem. Jo. Hmm. Ta mužská figura si může tolik dovolit, nebo pan Boraj mě dal uh, roli Jareckého, to byl voják z nějaký první války bez ruky, vožralec takovej prostě, který na tom divadle si může dovolit v rámci té postavy tolik, jako to je tak neuvěřitelný hmm. ventil, jo, zprostěčí, křičí vulgarizmy, plive, zvrací, potácí se a tak dále. A to, to jsou prostě takový, jakoby pro herečku takový úkol je naprosto mimořádný, protože já totiž to divadlo tolik miluju a tak se k němu upínám, protože já, když se tou rolí, teda ono to moc, moc moderní není, oni řeknou Stanislavský a ona prožívačka a tak dále, dobře, beru. Ale já prostě potřebuju se na ten čas, na ty dvě hodiny, někdy i víc, se prostě zbavit té Simony, té Simony Peková v, a odpočinout si od ní. Hmm. A já si od ní odpočinu v té postavě. Tam prostě, tam prostě, a když tam trošku je, tak třeba pan Žister Borají země okamžitě chce vymítit, protože říká, to tak nechci, to chci, aby byla paní Zdena, aby to vůbec nebyla Simona. A taková práce mě zajímá a baví. Ale když vás se zaškatulkuje, pořád vás takhle drží, prostě to je jako, to je jako když krájíte šunku. Hmm. A zneužívají, myslíte, že je správné slovo? Nikdy třeba Vladimír Morávek tak využíval, zneužíval, ale vždycky tak pro plus inscenace, jo, třeba využil, já nevím, obezitu jisté herečky, využil a neuvěřitelným způsobem ji prostě obsadil a v tu roli by hubená, takový skeleton, jako jsem já, prostě hrát nemohla. Hmm. Takže a v mém případě to, když jsem přišla do toho hadivadla, víte, co já jsem tam náplava, jo, já jsem byla v, teda původně v tom divadle Bratří Mrštíku, dneska je to měs, divadlo Městské, potom jsem šla do, do divadla na Provázku, tam jsem se držela zuby nechty, angažma jsem tam nikdy nedostala, pár nějakých úvazeček, úvazeček, pak mě tedy vyhodili a uprosila jsem teda to hadivadlo, jestli by se mě neojalo, mezi tím ještě byla ta nadace, to jsme hmm. vzpomínali. No tak jsem prostě vlastně si uvědomila, co tam dělá mezi těma šikovnýma lidma, tak pravdivýma, a někteří tam nemají Janáčkovou akademii nebo konzervatoř. A jsou tak pravdiví a já je tak obdivuju, co tady já ze svojí expresí, jo, a někdo řekne afektem, jako co tady vůbec dělám. A to jsem si vlastně uvědomila, že v takovémhle, řekněme, typu divadla se to dá využít a velmi pozitivně hmm. zneužít pro něco. A já se dám, mě to nevadí. No já se chci vrátit ještě zpátky k tomu, co jsem se zkoušel vrátit už jednou na ten úvod, kde člověk, když se to jakoby načítá a čte si některé ty rozhovory, tak má pocit, že možná, že lidé, kteří s vámi mluví, se to snaží zjednodušit do té, do té míry, že vlastně teď přišel ten úspěch, na který vy jste vlastně celý život čekala. Že v některých těch článcích to, to vyznívá jako celý život chtěla dokázat, že je velká herečka. A, ale oni jakoby umenšují to, to, co vy říkáte, milujete divadlo, máte pocit, že jste populární. Celý život jste... jsem se vůbec nechtěla stát velkou herečku, protože jsem se cítila jako velká herečka. Ano, ano, ano. Já jsem vlastně, se nikdy nepožívala. A vlastně mě zajímá, jestli vás tohle neuráží do jisté míry. Že teď konci, co zažíváte, ten. A teď o vás ví v prase, řekněme. Ne, že by o vás dřív nevěděli, ale teď o vás ví daleko víc lidí. A, a se smějete. To je správně. A, ale že to jakoby. Může být urážlivé, protože přece vy jste teď jako nedělala málo, nebo špatně, nebo nebo nekvalitně. Ty to kouzlo prostě toho, toho, toho skřínou prostě nevím, no tak neuráží, protože chlapci, jak říkám, Panu Vejnarovi a panu Pavlíčkovi. že Prostě režiséři šli se mnou do velkého dobrodružství a vlastně mě dali jakýsi dárek před smrtí, takhle to říkám, jo. Hmm. Oni řeknou si, to je nějaký blbý brněnský humor, to já jsem střebič, takže brněnský humor moc neumím, nicméně, jako, tak to je. Jako mě, mě prostě můj přítel a herec Miloš Jahoda mě řekl, je to proto, že tě má pám rád. No tak co, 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 co... co tak jsem šťastná, že mě znáte trošičku víc. Řekla jsem vám, že jsem vylezla z podzemí. Hodně už o mě víte, protože já nechám nahlédnout do své duše, protože nemám co skrývat. Mm -hmm. Necítím se buchví, jakou teďka vyznamenanou, slavnou a tak dále. I když si ceny Trilobita, ceny filmových kritiků mimořádně vážím. Protože nikdy v životě jsem žádnou cenu nedostala. Dostala jsem tedy, jsem neviditelná herečka. Neviditelná A to za si dubbingu. teda, Ano, to si ne za dubbing. Za, za namluvení, za, za ale, špatně, prostě, ale špatně, pak za dubbing. Špatně, pozor, strakat, ale, ale za dubbing pak jste měla druhé místo. Ne, ne, ne v žádném případě já jsem nikdy nedělala dabink. Hmm. Nikdy. Nie, ne, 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 dubbing není pro to, mě. To byly audioknihy. To, audio to, to, ne, prostě rozhlasová, to dramatická rozhlasová tvorba. Ale mluvíme o tom samém, v podstatě. V žádném já, já si jenom věděl, špatně. Tak jste mladý, tak já vás <laughs> opravím, no, co. <laughs> um, no, ono to tak může vypadat z té, z té, uh, jak to říct, no povrchnosti, možná toho, jak se na to člověk, člověk někdy dívá, jak je, jak je jakoby zvyklý. Když jsme se bavili předtím, vy jste říkala, um, že se vracíte do, do temnoty, do samoty? Z, to, jo, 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 z toho divadla? jo já jsem taková, jakoby v tomhle tom, vidíte, do, dokonce jsem o tom snad ještě nikdy ani nemluvila. Já jsem taková trošku, Jekyll Hyde, já jsem velmi společenská, já miluji své přátelé, když jsou kolem stolu a ještě se dobře jí a dobře pije. Já prostě mám strašně ráda tyhle chvilky, kde hovořit o věcech, které mě zajímají, knihy, filmy a tak dále, nestrácet čas, ale zároveň se jí dobře pobavit. Já si myslím, že jako jsem celkem vtipná osoba a přátelé to někdy ocení a že že proč o tom teď tak mluvím? Proč o tom teď mluvím? Vracení se do samoty. Jo, do jo, samoty. jo, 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 A to já, to já takhle jakoby, jakoby, to já se takhle jako kdyby vydám, ano, a opak toho je prostě ten můj apartma, to, moj, to, to, to moje mílie. je. Hmm. To je vlastně, to je vlastně rádíko, Uh, nemám žádné telestěny, nemám žádné uh, hudby tam a vše, všechno to vybavení, jak dneska mladí lidé mají a všichni mají, já tam mám televizi, která je značky Otava, je z 80. let minulého století, už mě nebere ani barvy, dívám se na ní tak šťastně, protože mě, mě dnešní ten obraz připomíná nějakou malovanou fotografii, moc se mě to nelíbí, jak je to všechno přesný a jasný a tak dále, tak mě si to trošku rozrní, ono to chytne takovou dokumentárnost, hned se mě ten film více líbí, tak takhle já prostě v takovém tichučku hodně si čtu, mm. hudbu poslouchám a ale ne tak jakoby stále a že by to v mém životě hrálo nějak Důle, nějakou důležitou roli, ale co, na co jsme narazili, to mluvené slovo to znamená prostě jako ve své podstatě jakékoliv. Ať je to kniha, nebo ať je to dramatizace, nebo ať jsou to věci, které si mě sánka stáhne, které mě prostě zaujmou, ať jsou to velký, velký, velký spisovatele, spisovatelky nebo, hmm. nebo dramatikové. To, to, to poslouchám a to mluvené slovo mě tak vždycky jakoby uklidní. Já se tak zaposlouchám, mám ty svoje podivné magické obrazy, které se mi tak motají v té hlavě, protože já tak si trošku vytvářím takový svět, který je, je spíš takový magicko-realistický, víc magický než realistický, tak já se prostě ponořím do toho poslechu a vnímám a vidím, jak vypadá ten nebo on, ten a jak jedná. Miluju to, uklidňuje mě to a to je ta druhá Simona. Ta Simona v tom, v tom, v tom milí je v tom, když je doma, tak je, tak je ke mně jakoby dobytu za stolik návštěv a to já si moc nezvu. Já víceméně u nás v divadle máme pěkný klub, nebo můžeme posledit naší slavný kuchynce a tak dále a tak dále. Ale tam já jako preferuju tu samotu jako takovou, hmm. jo, takovou tu, takový to jakýsi rozjímání, no možná, nevím, všeho do času, drahá děvečko, no. Co to znamená? No, ani nevím, proč jsem to řekla, no prostě někdy, někdy toho všeho kolem vás je hrozně moc a vy na to nečekáte, nejste na to připravený, jo? Hmm. Když mluvíte o, řekněme, jakési mé současné, současné větší popularitě, tak je to něco, co mě už po Karlových varech, mě to úplně zálklo, mě to úplně, mě to úplně ucpalo prostě. Já jsem byla v jakési křeči, já jsem prostě, na to vůbec nebyla připravená a já se ráda na věci připravuji. Přirozeně, že mě to dělá radost, ale. Ale taky jsem ráda, když s někým mluvím, kdo, kdo ví, kdo jsem, kdo ten film viděl, kdo si no. o mě trošku něco přečetl, protože jsem jako v, v dlouhou dobu, nebo prakticky doteď mě skoro žádnej neznal. Když já třeba mám po, po promítání filmu šanci mluvit s těmi diváky, oni zůstanou tam prostě v, v tom kině a dokonce ji zajímá nějaká rozmluva se mnou, tak první, co udělám, že se jim prostě ale do morku kostí představím, protože jim říkám 90% z vás. Jméno si mu na pěkování nikdy neslyšela, já se jako za to na vás nezlobím. Tak já jsem ten pohrobek a nádražní jedna a třebíč a narodila jsem se skoro na prvním nástupišti uh -huh. a dětství jsem neměla lehké a tak dále a tak dále, ale nedala jsem se a teďka pomalu a jistě se jim jakoby představuji a potom uh -huh. třeba na mě už nezapomenou. Já mám tu teorii stop, já nechávám ráda nějak a ta stopa víte, co to nemusí být velká role, filmová role nebo něco co, jo. Třeba já teď odejdu od vás a vy řeknete, na tu Simonu, nezapomenu, nechala tady i pan kameraman, nebo nechala nám tady stopu. A to hmm. je to krásný, to já mám ráda. Nechat tu stopu. Jo, příště už se na mě nebudete s papírama muset připravovat, protože prostě si řeknete, divona nám toho tolik řekla, divona tady nechala tu stopu. Ne, já mám papíry na všechny. <laughs> ale, ale stopu jste tu rozhodně... Ještě nejsme u konce. No já doufám. Ještě čekám na stopu... ty kytky. <laughs> stopu, stopu se tu rozhodně zanechala, ale uh, ono to je takové utíkání pořád, ne? že od do té Simony utíkáte do té role, nebo dáváte si od ní, neutíkáte, odpočíváte si. Odpočívám si, si od ní. V, té, v té roli. Mm -hmm. A pak zase od toho života, který je jakoby s lidmi, jdete domů a tam máte svůj klid. Ano. Takže to je furt takové jakoby... Je, je, je. Ale to je asi jako přirozené, ne? Ono zároveň, když jsme sem přicházeli, tak vy jste říkala, že jste purista. Ano. To znamená, že žijete bez... Bez internetového připojení, internetového, bez chytrého mobilu. Bez chytrého mobilu. A já jsem si od vás, o vás ještě přečetl, že jste purista bojující proti konzumu. To nevím, kdo napsal. To napsali na váš Instagram, představte si to. Vážně. Je to tak? Možná ani nevíte, že ho máte. Nemám žádný. Tak máte a je tam napsáno mimo jiné, že, že, jste purista bojující proti konzumu. Předpokládám, že vám to asi založili k, v rámci toho filmu. Se mě někdo zeptá, jestli mě poznají lidé na ulici, no nepoznají, nebo jestli mě už prší nabídky, no neprší. Prostě je to, jako to vždycky bylo. Oni mě, mě prostě vysvětlili, že mě dávají tuto nabídku velko, velkorysou, což teda vůbec nebylo velkorysou, že za prachy a tak dále. <laughs> proto, protože jako musí to točit nějak kolem Velikonoc a přirozeně praští velcí umělci, celebrity prostě odjeli někam do Karibiku, jo, a tak zháněli po, jak oni říkají, po oblastech nebo po regionech, jo. No, vybrala jsem si takové rudé s takovými kamínky a říkám, a nestraťte ty brýle. A ona říká, no to mi nestratím, ale stejně jako vy tady jste jenom dneska. A já říkám, abych vás nepřekvapila. I ta doba potom byla velmi těžká, že zdravotně jste to nenesla úplně dobře. Jak no jistě, to jsem ale umřela. Bože můj, jak Říkala já jsem to, že... Mrala. Po všech těch divadlech v Brně jsem lezla. Třeba vám to někdy řeknu. A se to o tom. Ne, opravdu zvlášť dnes v den svých narozenin o tomhle hmm. tedy mluvit nehodlám. Ta bylo domácí násilí, které vedlo k tomu, že jste, že jste potratila. A potratila jste tak, že tehdy jste, jestli se nepletu, si myslela, že nebudete moc mít děti, je to tak? Jste strašný, teda vy mě tím tak štvete, jako pod Prahově se zase mě dostáváte pod kůži. Zpráva byla obrovské štěstí, ani nevíte, jak se radovala moje maminka, hmm. která už nevěřila v, mé nějaké výrazné zítřky, jo. Tak jako lezete, snažíte se, tak já jsem jako by tou Valerii vylezla někam na nějaký Kilimandžáro, jo, a teď jste tam na té špici, šťastný na chvilku rozlídnete se a jenom tak děláte, dokázali jsme to, dokázali jsme to, jo ale kam dál? Pak jsem si šla na guláš a ona se na mě podívala a říkala, Simonko, guláš? V Americe by si herečka dala maximálně zelené jablko. Když budete mít prostě jako, jako všechno jako Paris Hilton, tak prostě Valerii nezahrajete ani, kdybyste se